Zdravím vás do krásného slunečného dne z Blanska, kde pro ty z vás, kteří hledáte pěkné bydlení pro svoji rodinu s výbornou dostupností všech služeb i na vlakovou zastávku, mám v nabídce byt o velikosti 2+1 s balkónem a velkým zděným sklepem. Samotný byt se nachází v cihlovém bytovém domě po kompletní revitalizaci. Velkou výhodou je, že vytápění a ohřev vody je zde řešený tepelným čerpadlem a tím se snižují náklady na vytápění. A nyní už přestanu povídat a půjdeme se společně podívat na nabízený byt. Líbila se vám prohlídka tohoto bytu? Tak mi neváhejte zavolat nebo napsat. Jmenuji se Silvie Hinštová a již 14. rokem se zabývám prodeji nemovitostí. A pokud máte zájem o prohlídku této nabídky, tak se již nyní těším na naše osobní setkání. Mějte se krásně a naschledanou.